Byl jednou jeden potok a na tom potoku byl náhon a na tom náhonu byl krásný mlejn. Patrovej mlejn s velkým nádvořím a rádi tam leči jezdili mlít. Mlejnu majitel byl pan otec, paní mlynářka tam byla, pak tam byla Hanička a Čelátka. To byl Stárek, to byl Mládek a to byl Prášek. Práce bylo habaděj, pořád tam stálo řada podvozů, povozů. Někdo přijel s koňma, někdo přijel s kravkama, taky někdo přivez pytel obilí na trakači. Rádi tam jezdili, protože paní mlynářka je pohostila. Buchtama a mlela se ta mouka, jedna radost, toho byla chleba a buchty, jen se po nich zaprášilo. Bylo to dlouhá doba, do té doby, než jednou v noci šel po potoku podivnej pocestnej. Měl tě zelený klobouk, zelený šaty, červený boty a ze šosu mu kapala voda. Byl to totiž Hastrman. A kdeže se Hastrman tady vzal? Inu. Bydlel v Rožmberském rybníku a pán se rozhodl, že rybník vypustí a vyčistí. Tím pádem to spláchlo vodníkovou chaloupku a dva roky nesměl být rybník napuštěný. No co Hastrmanovi zbývalo? Tak se vydal hledat si jiný obydlí. Vzpomněl si, že v severních Čechách má kamaráda, který by ho nechal ty dva roky u sebe bydlet. A tak šel a šel po potokách. Šel v noci, protože za první Hastrmani v noci dobře vidějí, za druhý mu nevyschnul šos, který pořád musel být mokrej, kdyby byl suchý, tak Hastrman nemá žádnou sílu. A za třetí, lidi, kdyby ho viděli, ouej, to by na něj poštvali psi. Tentokrát ušel hodnej kus cesty a už myslel, že nenajde žádný místo k odpočinku, když najednou před sebou spatřil krásný bílej mlejn. Jedna radost, povídá si, snad tady bude hodnej vodník, který mě nechá u sebe přenocovat. Znal jako ty vodnický, ty protože ve mlejně byla pod mlejnským kolem vždycky obyčejně tůň a v tom měl vodník svou světničku, kde vodničil. Tak to čekal, že to bude taky tady. No a protože znal ty vodnický šnici, tak zaklepal na mlejnský kolo, který stálo. Nic. Aha, tady asi pan vodník bude spát. Zaťukal víc, zase nic. Tak tam vzal takový prkno a zatlou hodně na to mlejnský kolo, zase nic. Tak já budu muset toho kamaráda zbudit, žbluňk, a už byl pod vodou. A tam ho čekalo překvapení. Žádná světnička, prázdno. No přeci u takového pěkného mlejna by neměla Hastrmana, to by byl snad zázrak. Ale bylo to tak. Hastrman měl radost, že nemusí jít do těch severních Čech a že se tady usídlí. Tu noc tam přespal a ráno se hned dal do práce. V první řadě si ochočil dvě štiky a
dvě parmy veliký a udělal z nich pomocnice. Štiky mu nosili kameny, parmy hrnuli písek a za dva dny byla hotová vodnická světnička. Měl z toho radost, povídá, tady se usídlím, tady bude větší, lepší živobytí, nežli v celém rybníku. No, třetí den ještě odpočíval, ale čtvrtou noc povídá, musím taky dát vědět o tom, tomu osazenstvu, že tady jsem. Z podvody pozoroval, jak se tam střídají povozy a jak to tam všechno chodí. A tohle čekal na půlnoc. Ten den měli mlynářovi fofr, protože bylo hodně mlečů. Tak ani se moc neměli, padli do postele a spali. Po půlnoci, no to se spí nejlíp. Jenže náš vodník šel, vytáhnul stavidla, pustil vodu, mlýnský kolo se začalo točit a tam byla taková páka, s tou se zapínal mlýn. Vodník najednou dělal cvak a teď to začalo. Klapity klap, klapity klap, klapity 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 klap. Rozezvučel se mlýn, který naprázdno dělal hrozný kravál. Pan otec vyletěl v podlíkačkách a volal, Stárku, co jste se zbláznil, dítě je noc. Ale Stárek zrovna vykukoval ze šarandy a říkal, já jsem mlýn přeci nepustil. Aha, tak to asi Mládek. Mládek, který spal na půdě, vystrčil hlavu z vykýl a říkal, já poctivě spím, takže by prášek a ten se zrovna kutál ze schodů. No tohle je mi, to přeci se nepustil, nezvíc si stavidla sami a nepustil se mlejn sám, povídá pan otec. Stárku, dojděte to vypnout. Jenže Stárek nejdošel k tej páce, najednou vidí na otáčejícím se kole, se chechtá Hastrman, brekekeke, hlásím, že jsem se sem k vám nastěhoval, brekekeke, máte tady novýho nájemníka, nájem platit nebudu, dlouho tady pobudu, ty churo to vodní, povídá ten Stárek a honem koukal, kde by co popad, no, našel kamen, ale vodníka netrefil, tak našel prknu a že ho plácne. Na to ale Hastema nečekal bluňk a už byl pod vodou. No co jim ve mlejně zbývalo? Vypnuli mlejn a šli se dospat. Jenomže od té doby se to úplně ve mlejně změnilo. Vodník totiž začal dělat lumpačiny. Nejdříve si dělal legraci z mlejnských. Pan otec se šel podívat na lávku, jestli jsou čistý česla. Na lávce, aby nedupal, tak si zul pantofle, dřeváky, vodník mu je přibyl k té zdej. Najednou šplouchnul vodou, pan otec se rozběh, šup do pantoflí, který byly přibitý a už byl na nose. Ty potvoro jedna, pan otec, to ti, tebe nás byl čet dlužnej. No. Stárkovi zase udělal další lumpačinu. Stárek chodíval večer po mletí kouřit fajfku, měl takovou dlouhou fajfku a kouřil a seděl pod vrbou. No, vodník se připlížil pod vodou a hodil kamen proti proudu. Jak to šplouchlo, Stárek se podíval, mezi tím vodník mu popad fajfku a namočil mu ji.
Stárek pál, to byl asi candár, chtěl si půlnout. Polknul tabákovou vodu a zase drek. Vládkovi, tomu zase hodil čepici, schodil čepici, která mu uplavala, byla to pěkná čepice. A práškovi, tomu ukrad kuličky. Paň mámě, teď zase schodil prádlo. Akorát komu neubližoval, byla mlinářovi z Hanička. Naopak si myslel, že by si Haničku mohl vzít za ženu. A tak se večír poblíž mlejna ozývalo skřehotání. Brekekeke, Haničku, sluníčko, brekekekeke, Haničku, sluníčko, brekekeke. Dopadlo to tak, že Hanička se až bála vycházet ven. No, aby nebylo při jednom, začal dělat a loterie mlečům. Tu jim poplašil koně, tu jim odvázal koně, tu jim třeba přeřezal prostraníky, tu jim splašil krávu, tu jim zavez trakař do vody. No, když se tam děli takovýhle věci, tak těch mlečů ubejvalo, protože se hastrmana báli. A dopadlo to tak, že vlastně do mlejna mleči přestali jezdit. Bylo to smutný, no ale když to vodníka, k vodníkovi se nikdo nechtěl, aby jim dělal. Vyvrcholilo to tím, že jednou se tam zdržel pan táta Hošťálkovic s kravkama do tmy a vodník pomocí bludiček je zaved, že zapadli do močálu a museli počkat do rána, až je koňma vytáhli z povoz i s kravkama. A to už od té doby do mlejnice nejezdil žádnej. Bylo tam smutno. A jednou pan otec svolal čelátku a povídá, milý zlatý, když tady nikdo nemele, není práce, budeme to muset tady skončit. Já nevím, co už udělat. Ten nám to tu ten vodník tak zvočklivil, že je konec mletí. No, tak ještě tady týden. Vydržíme, poklidíme a pak se musíme rozloučit. Všem to bylo trapný, ale no co se nechalo dělat? Co s mlejnem, který nemele? Bývalo by to takhle dopadlo špatně, ale jednou zase kolem potoka šel jinej pocesnej, ten neměl zelený oblečení, ten měl šedivej, teda hnědej kabát, no jsem tam nějakou záplatu, veselou mlynářskou čepici a pěkný boty a přes rameno měl sotůrek a deku stočenou jako bandalír. Byl to totiž krajánek. A krajánci, no, to byli takoví cestovatelé, který cestovali od mlejna ke mlejnu. Tam tu se zastavili na nějaký čas a pověděli noviny. Totiž tenkrát depak, aby byly nějaký noviny. A v lejně bylo tolika práce, že by ani nevěděli, co se děje ve světě. A když tam přišel krajánek, no tak jim vyprávěl, to tamhle v červeném lejně málem hořelo, tamhle ve městě se chlapi poprali v hospodě a to všechno ty mlejnský zajímalo, páč tenkrát nebylo rádio, natož televize. No a tenhle krajánek ještě měl jednu zajímavost. Totiž z toho sekůrku utrčelo nářadí. Byla to taková sekírka kladívko. Byl to totiž krajánek, takzvaný sekerník.
krajánci, sekerníci, to už byli machři, protože jak chodili po sobě mlýnský kameny, tak se ošoupali a mouka nebyla kvalitní, protože se tak jako spíš kvířilo a bylo nutné do toho spodního kamene vysekat takové drážky a to uměli právě sekerníci, protože na hloubce těch drážek moc a moc záleželo, jaká bude mouka. A tak tenhle krajánek, sekerník volá, halí, hola, Mlejnský, jsem tady, jsem krajánek, sekerník, určitě potřebujete vysekat kameny, halí, hola, kde jste kdo? Jo, vyšel akorát, pan táta povídá, milej krajánku, vítám tě, ale tady u nás nepobydeš. A proč to, proč to? On tady byl někdo přede mnou, ale ne, člověče, my už nemeleme. No, to mi neříkejte, pan táto, ani ve srandě s takovýhle dobrým lejně se nemele. Ochu, nemelem, nemelem. On se nám tady totiž usadil vodník a všechny mleče nám vyhnal. Ale pan táto, tak ho vystrnaďte. Ochu zlatej, to jsme zkoušeli mockrát, ale nejde to. Tohle je potvora zelená, nevycváraná, s tou si nikdo neví rady. Ale pan táto, já už jsem pár vodníků vystrnadil. Víte, stálo by to trošku peněz. A na co peníze, ty bys mu zaplatil, ale ne. Já potřebuju na vodníka líčený provaz, protože když se sváže vodník líčeným provazem, vůbec nemá sílu ani se nemůže vrátit do vody. Kdybyste koupil líčený provaz a nechal mě tady týden na zkoušku, abych si zjistil jak na tu potvoru, tak bych vám od vodníka pomohl. Krajánku, jestli mluvíš pravdu, rád ten líčený provaz koupím, hned pro něj dojdu ráno na trh a ty tady můžeš ten týden pobejt. No, tak krajánek se nastěhoval nahoru do Šalandy a chodil podle řeky a podle stop poznal, co jako vodník, jaký má slabosti a co dělá. Nejvíc ho zaujal večír, když vodník zkřehotal. Aničko, sluníčko, brekekeke. Podrval se za uchem a povídá, už to mám. Zrovna se tam hodilo, protože vodník takhle vybrekával do té vrby, která měla větve až nad vodu. To se mi to všechno pasuje, povídá krajánek. Ale potřeboval k tomu Haničku. Tak večer si sedli ve mlejnici a krajánek říká, Haničko, já tě budu potřebovat, aby jsme se zbavili vodníka a bude to chtít trošku statečnosti. No to já ráda, když to pomůže, ale to víte, že se bojím. Neboj se, Haničko. A vysvětlil jí celý svůj plán. Ty budeš každý večír zpívat písničku, kterou tě naučím. Jednoduchá je to. Já jsem Linářovic Hanička, jsem pěkná holčička, něco mi však schází do vlásku pentlička, něco mi však schází do vlásku pentlička. To se Hanička lehko naučila. A když prvně na lavičce tuhle písničku zaspívala, vodník zajásal, poudá a už tě mám, už si tě stáhnu do svý jedničky. Pentličky, žádnej problém. Nachytal ryby, měl tam vokouny dva pstruhy, dvě farmy a jednu štiku a vydal se
ráno, časně, ještě za tmy, na trh. Zastavil se u prvního Vietnamce, který tam měl stánek, a říká: pane Wang Fung, prodáváte tentičky? No, to prodávám, mám pěkný z dovozu z Číny a barevný a nejsou drahý. Počkej, pane drahej Vietnamče, já nemám peníze. Tak to nic, to nic. Bez peněz k Vietnamcům neles. Počkejte, pane Vietnamče, máte rádi ryby? O ryby, jo, ale kde k ním tady přijít? My ve Vietnamu máme moře a tam je ryb. No a poslouchejte, dal byste nějaký pendličky za ryby a rozvázal ten pytel. Vietnamec, když viděl ryby, pojám, jej, pane, nebylo mu jedno, že je to vodník. Vyberte si pendličky, jaký chcete. A vodník si vybral. Vybral si všechny možné barvy. Červenou, zelenou, růžovou, fialovou, ale taky stříbrnou a zlatou. A protože měl ukradenou paní mámy šňůru, tak natáhnul od mlejna šňůru k vrbě a na tu vrbu navázal pentličky. Nejdříve to byly pentličky, barevný, červený, modrý, zelený. To, čím blíž to bylo k řece, tak tam už byly pentličky stříbrný a zrovna u řeky a nad řekou byly pentličky zlatý. Měl to dobře spočítaný. Povídá, až se Hanička nahne pro zlatou pentličku, tej nevodová, já ji tam stáhnu a bude to. Bude svatba vodnická jako řemen. Jenže nepočítal s tím, že tohle všecko vlastně připravil náš krajánek. Hoho, ten se skoval ve vrbě a čekal, až se rozední. Měl připravený líčený provaz. Nacvičil si, jak rychle vodníka svázat. Ráno se Hanička probudila, volá, je, krásný pentličky, tady jsou červený, odvázala si, tady modrý, tady zelený, tady fialový a tady stříbrný, rozvázala stříbrný a povídá, tady zlatý, nahnula se nad vodu, vodník, který byl pod břehem, vyskočil, chtěl Haničku chňapnout, jenže Hanička ucukla zpátky, ale za to z krajánek se vynořil z vrby, třikrát obtočil líčenej provaz kolem vodníka a bylo to. Vodník se začal škubat, začal okamžitě mě pust, nebo tě utopím. Fáry, fáry, vodníčku, ty mě neutopíš, ty nemáš žádnou síru. Jak to, že nemám síru? No, tak si přetrhni ten líčenej provaz. Vodník se škubal a kdepak. Milej pane vodníčku, měl byste vědět, že vodník svázaný líčeným provazem vůbec pozbývá sílu, že je z něj takovej slabý pšouk. A hned zapískal na prsty a seběhli se všichni zemlejna podívat na vodníka. Ten nejdříve jako vyhrožoval, ale pak skrotnul a začal prosit. Prosím vás, pusťte mě, já už nebudu zlobit. Jo, to by tak dopadlo, povídá krajánek, my s tou máme jiný plány. Vidíš tamhle tu skálu? No a co? A vidíš, jak do ní praží slunce? No a co? Tak tam tě přivážeme líčeným provazem a sluníčko tě vysuší na placičku. To
Tohle bylo pro podnika zlá zpráva. Začal doslova brečet. Prosím vás, jen to ne. Já už co budu dělat, co budete chtít, už nebudu nikdy zlobit a budu poslouchat, anebo se odstěhuju. Jen mě, prosím vás, rozmotejte a puste. To by bylo hezký, povídá krajánek. Vyzval všecky, aby šli do blížšího líští a každej si tam užíz pěknou rákosku. Když přišli, tak povídá. Tak heleď, aby to nebylo zadarmo, každej si tě vyplatí a pak rozhodneme, co s tebou. Jak řekl, tak bylo. Nejdříve pan otec dal přes zadek běh vodníkovi a všichni vodník ouvej, ouvej, nouvej, akorát Hanička, no ta mu dala jen tak jako potom. A teď se domluvíme. Prosím vás pěkně, kdybyste mě pustili, já bych u vás zůstal sloužit. Co bys dělal, povídá pan otec. To, co bych dělal, zásoboval bych vás rybama a já i sám můžu pomoct s něčím. Víš co, povídá krajánek. My to s tebou teda ty potvoro zelená zkusíme. Ale podívej se, ten líčený provaz pořád mám u sebe a pamatuj si, jak to, jak uděláš lumpánu, svážu tě a budeš vysušenej. Ne, ne, ne. A opravdu se vodník změnil. A bylo to oběma stranám dobrýmu, protože na stole byla každý den jiná ryba, a vodníky jsem tam pomohl, vyčistil česla u toho splavu a podíval se, spravil hráz a teď bylo potřeba získat mlče zpátky. To si vzal na starost krajánek. Zašel do všech hospod ve okolních vsích a vyprávěl, že ve mlejně mají cvičenýho vodníka, který nejen škodí, ale ještě pomáhá. No víš, oni mu nevěřili, protože s tím vodníkem měli smutné zkušenosti, ale byli zvědaví. A tak najednou přehrkatal první, ten mléč, přehrkotal druhý a byli zvědaví. Vodník se vodil, je přivítal, vozil se na tom mlynském kole před ním, dělal tam takový špumprnágle a každý po namletí dostal rybu. Buď to kapříka nebo cejna. Samozřejmě ty mleči, když přijeli do vsi a přivezli zase tu pěknou mouku, protože krajánek vysekal kameny, tak hned to v hospodě vyprávěli, co se v zemlejně změnilo. A mlečů přibývalo a teď hlavně přibývaly děti, protože ty byli zvědaví na opravdu skýho vodníka a nebyli zklamaný. Vodník ten uměl dělat, ve vodě dělal různý pumprnágle, vozil se na štice a vozil se na mlejnském kole, s dětma si hrál, toural se s ním až plouchal. No, radost tam bylo mlít. Málem museli odříkat zakázky, posílat je domů. Ale ne. Zvládli to, protože už měli o jednoho víc. Docela vodník pohlídal koně a každý dostal, když se měl rybičku. No, tak to bylo týden a po týdnu povídá stárek, teda stárek krajánek. Já tak, pane otče, dopadlo to všechno dobře, tak já zas půjdu vodům dál. Ale kam by si chodil, krajánku?
Ty tady s námi pobuď, ty s námi udělal tak dobře, že tě rádi tady budeme mezi sebou mít, ani nebudeš moc nic dělat. Krajánek povídá, pane otče, já se vám přiznám, já musím pryč. A proč to? Já nevím, no, jestli vám to mám říct. Mně se totiž líbí vaše Hanička. No a co? No přeci nedáte Haničku chudýmu krajánkovi, přestože jsem sekerník. Milej zlatej, kdyby nebylo tebe, tak by nebyl ani mlejn a Hanička by musela někam do služby. A jak vidím, ty jsi šikovnej chlapík, mě už to mletí tak nejde, pytel pomalu neunesu, zůstaň tady a jestli se líbíš Haničce, nic proti tomu, abyste se vzali. No jo, když pan táto, jak bych se mohl líbit Haničce, podívejte se, já mám šaty samou záplatu a nejsem ani moc hezký a to. Mlč. Druhý den se vypravil, pan otec s hrnářkou se vypravili do městečka a tam koupili krajánkovi nový šaty. Stálo to za to, protože teďka se jen korunky valily. Dali mu šaty a zavolali Haničku. A řekli, Haničko, líbí se ti krajánek? Hanička sklopila oči a říkala, líbí. A vzala by si ho? Hanička, když on by mě nechtěl, ale chtěl, povídá krajánek. Skočil jí popatý kolem krku a otočil, zatancoval s ní. No, pane, to bylo radosti. A už se ve mlejně chystala svatba. Byla to svatba, jak se patří, protože ve mlejně už bylo potravy všelijaký dost a hlavně tam byla spousta ryb, který nachytal ten vodník. Všichni se rádi dali pozvat na svatbu, protože to stálo za to. Představte si, obyčejný krajánek si bral linářovu dceru. A po svatbě pan otec povídá, milej krajánku, mě už to zmahá, to mletí, víš-li ty co, já ti předám lejn. To nemůžu chtít, pane otče, žádnej pane otče, já jsem tvůj, já budu brzo dědou, mějte se rádi, mějte ty a budete si tady mlejt a já budu jenom na vás dohlížet. A tak ve mlejně zastali nový pořádky. Krajánek, ten uměl dělat mouku ještě lepší než pan otec. Hanička uměla dobře vařit, takže paní máma měla klid a byl tam taková pohoda. A za rok se jim narodilo. Děťátko, první byl chlapeček, za další rok holčička a tak se jim tam dobře dařilo. No, a aby to mělo dobrý konec, tak jednou šli na vycházku, nad mlejnem byl takovej kopec, děti se tam honili, na tom kopci byla kaplička, v té kapličce byl zvonec, děti zatahali za provaz. Zvonec zazvonil a vodnický pohádky je konec.